Byla jsem se podívat v polském Rossmannu na značky, které u nás třeba nejsou nebo které neznám a tyhle produkty mě opravdu zaujaly. Některé stojánky tam měly opravdu nádherné produkty, třeba tenhle pudr mi přijde úplně boží a taky mě dost zaujala tady tahle značka Vibo, která má vlastně tyhle krásné tvářenky a highlightery. A určitě mi napište do komentářů, jestli vás něco zaujalo a jestli mám něco z toho vyzkoušet. Tady tohle to byla taky úplně krásná značka, tohle mě extrémně zaujalo. A ta paletka má krásné použitelné odstíny, taky má nádherný studený bronzer, no a koukněte na ty lahvičky, tady tahle nám má taky hodně pěkné ty produkty a vypadá to opravdu zajímavě, všechno je to takové čisté, takové elegantní a tahle značka mě opravdu zaujala a nevěděla jsem, na co se mám koukat dřív.